úspěchů, ale i proher, vrcholů a pádů. Nezapomenutelných vítězství na domácích i zahraničních stadionech. Dukla Praha, legenda, která jako bájný Fénix povstala ze svého popela. Já zkusím ty špalíky, dám dva za sebou vždycky a pak. Pojďme, můžeme? Můžem. Dukla Praha je fenomén českého fotbalu. Dukla Praha je fenomén českého fotbalu. 6 desetiletí úžasných úspěchů, ale i proher, vrcholů a pádů. Nezapomenutelných vítězství na domácích i zahraničních stadionech. Dukla Praha, legenda, která jako bájný Fénix povstala ze svého popela. Víte, co je Forspan? Forspan je pro mě, že řeknu, hrdý na svůj klub. Dukla Praha je fenomén českého fotbalu. Dukla Praha, legenda. To je. Ale tohle je komentář. Určitě, pomalejc určitě, ale znovu vám jenom říkám, že jak s tím mám zkušenosti, jak píšu scénáře, aby to bylo mluvný, jak píšu dialogy, tak vlastně tohle vám automaticky tam, když si to čtete jako knížku, tak je to v pohodě. Ale to, když to má ožít, tak ono to dostane úplně jiný charakter. Zamyslím se, že jste vtipnej. Dukla Praha je legenda, která jako bájný Fénix je organičtější než Dukla Praha, legenda. Která jako bájní Fénix, no Dukla Praha je legenda, která jako bájní Fénix povstala ze svého popela.